Ahoj, takže já vám chci ukázat všechny moje luposy kočičky a tady začneme, máme jich celkem 13. Takže toto je můj táta, já jsem Serafina, tohle je můj táta Toby, tady je Růženka, Kája, Melis, Bára, Amy, Micka, tady Serafina, já, Lucka, Cassie a poslední 3. Lucy, Rebecca a Emma. Tak, no, to jsme my. A je nás celkem 13, jak už jsem říkala. Ještě máme 2 lišky, ale ty nepočítáme jako kočky. No, takže tak. No a my jsme největší skupina vlastně koček, že už jiný zvířatom nemáme víc jak 13, ani, no, prostě my jsme nejvíc, nás je nejvíc, koček je nejvíc. Nás je 13 a nikdo nemá víc, nic nemají. Vy chápete. Třeba psů nemáme víc jak 13, nebo vlastně, no nic. No, tak, no, to jsme my, kočky, a loučíme se s vámi tak brzo. Jo. Ach jo. Tak ahoj. Čau. Pa. Ahoj. Ahoj.